Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa ze hry Dying Light. A dnes jsem tu opět s Rumbecem. Starec. Jak jste si určitě všimli, tak na té kvalitě zvuku, tak mám nový sluchátka s novým mikrofonem lepším, který je schválně dělaný, aby odolal šumu a zároveň, aby byl celkem kvalitní. No a dneska budeme na vedlejší questy, aby náhodou zase nebyly nějaký námitky, že v lichých dílech se nedělá jako nějaký ten hlavní děj. No a Přesně tak. Přesně tak, no jasně. No a tak kde jdeme? Já jsem tady spadnul málem, teď nevadí. Ten je pod náma taky mrtvý, toho služavě. Jo? Ty jsi to zkoušel, co? Ale zároveň jsem se koukal. Zároveň jsem si koupil do Dying Light DLCčko s tím One Great oblekem, který dělá to, že když hodím zbraň, tak ona se mě aj sama vrátí zpátky, je to vlastně na laně. Což je velice. Hele, tady ten je ale živej. No ten je živej až moc, protože už zdrhnul. Jakoby už je pryč dávno. Kašli na ně. Já stejnak je nemůžu teď zabít. A prečo? Prečo? Nemám střelný náboje. Já se schválně zvědavej, co bude říkat ta hajacha na to, až spolu budem volat. Co myslíš, bude... Už utíká další. Bude jeho jako první dojem stejný jako u tebe? Třeba jo. Zvedneš mě? Pane bože. A co mě trestáš, ty brďo, za co? Bum, bacha. Jo. Aha. No. Haló. Já tu mám menší problémy, hele. 10 sekund, 8, 7, 6, 5, 4, tady... 3, tady zhebne boba. 2, 1. Pavelek prdů. Já jsem tam vedle tebe málem umřel, teďka měl jsem 4 hápka. Aj, už prostě na hlavní děj, na misi to prostě. Jo, na vedlejší akce půjde. Nečekám na tebe, jo? A kde seš? Někde jsem. A tu někde je kde? Mrtvej zas. Sprinter! No jestli mě oživíš. Ty zase zde... Co ale to tady je? Ale oni mají... Pojď! Co to je za bečku? Vidíš to taky? Aha, no. Oni jsou tady dvě. Oh. Jsem mrtvej. Tak to já brzo taky, hele. On do mě naběh. No právě do mě taky. No tak znova dole. Pomoc. A kde seš? To tady zase leží na zemi, tyjo. Je fulí, se dělej. Já jsem zase na zemi. Do prčic, už teda. Já ti zvedat nebudu. Au. Jsem mrtvej. A co jsem říkal? Pod nohama, jo. Já tam, no to jsem se asi spláznil, ne? No tak to jo, tyjo. To jo teda. Vlastně jsem se měl nejdřív healnout, že? Ty jsi genius, ale to jsi si asi uvědomil později. No to jsi asi zbláznil. Už se hemí. To se... Tak a dost. Já beru kladivo. Mjolmil. A tady máš, kámo. Našli na něj. Kde je to kladivo? Já startil to kladivo. No tak to si pomohl. To je zlatý kladivo, ale. Já to... už jsem tady. Jo, mám ho, dobrý. Tak ne. Tak, jak se tam dostanu? Pryč odsaď, stejně už zhebli. Tak nemá cenu tam být. Tak. Tady jsme, hele, on je pod nama. Kde je? On zdrhá. Stejnak mě on se to ne... Tady je!
Ober ho. Na střeše. Jež tak ho ber, ne? Říkám. No jo. Tak to sorry, tak jako... Yes. Hodil jsem na něj. V pohodě. Když do něj sekneš, jeho stačí hitnout jednou, čímkoliv. Jeden hit a leží na zemi. No ale mně se to nepřipočítává. Co? Hele, tady je airdrop čerstvý nějaký. Ale no to jakoby ne... killy, protože to stojí jakoby... A to není on. Jak... To není ten ledový měňanec, co máme zabít. Je? Ne? Není. To je takový v noci, jak chodijou. To je ono. Co se tady stalo? Pojď sem. Tady je nějaký quest. Máme. Tak to můžeme udělat. Jo, to je ono. Vezmi pavouku v batoh. Pavouci. Máme pozbírat tři součásti. On se jmenuje pavouk. Máme máme projíky D. Ne. Já už tě zvedat nebudu. Řekl jsi pavouk. Aha, máme hitlo. Máme pozbírat tři části vodní dýmky. Tak jdeme ji najít. Kde by pak mohla být vodní dýmka? Co myslíš? Tam, kde... Zvedneš mě? Já jsem přežil. Ty máš skoro... Ty jsi úplně k prdu. Já jo. Ještě před natáčením jsem tě asi pětkrát zvedal, tyjo. Keca, nemá důkaz. Mám, já jsem si dělal takový boční videjko. A to už smazal. Jo, proč bych to dělal? Takový komický zážitek nepotřebuji si nechat. Až... Ne, on mě blasuje, ne, to nemá. Až bude nejhůř, se na to můžu podívat. A když bude ještě hůř, tak se podívám na včerejšek. Vlastně to před bylo včerej... co zas? Vlastně na předvčerejšek do toho GTAčka. To bude taky sranda. Strandy kopec. To jsi nenatáčel. Sám se s ní přiznal. No nenatáčel jsem to jako do... na YouTube, ale... Neřekl jsem, jestli jsem to natáčel jako natáčel, nebo jako nenatáčel. Prosím tě, pojď už. Šup. Tady je jedna kouřírna. Tady je děcko, bacha. Ne, bomba. To jsem nebyl já, to byl rombec. Jak se zapíná baterka? My jsme to odehráli tak dlouho, že si to nepamatuješ? Uškrtil jsem ho. Tečkem. Proč nechce zhebnout? Zhebni! Tak, teď už zemniš. Ty ta mařina přežije snad úplně všecko. Tohle už ne. Tak, hotov. Ještě jednu součást vodní dýmky potřebujeme. Co tady nacičuješ, ty brďo? No dobrý, máme to, pojď. No. Šupi to presto. Gin in the air. Ne, jo, gin in the jar, jako gin v láhvi. OK. A ještě jsem se tě chtěl zeptat, Rumeci, už se chystáš na tu druhou sérii toho Zaklínače? Jakou druhou sérii? Já se ti říkal, že Zaklínač už vyšla druhá série toho seriálu. Jo. Prosím tě, mám problém. A je. Jaký? Žádný problém se nechystá. Já jsem byl v bezpečné oblasti a říkal jsem si, proč se nemůžu hupnout.
otoč otázka. Tak hele, nech mě, já si tady hraju solo na kytáru a... Do čeho jsi tam vrazil? Ježíš, ten David je nějak daleko, ne? Tak tohle bylo těsný. Měli bychom se vyspat. Ježíš, to přežijeme nějak. Když je zabijeme, aspoň budeme mít to, že jo. Šanci, že zabijeme 5 těch ledových. Přece. No to nám taky jde, ne? Noc přichází, no neříkej. Tady je bezpečná oblast. Tu my nepotřebujeme. Ale... Kde je? Až. Tady, už jsem u něj. Ale tady jsou rajsoví chlapi. Tady jsou rajsoví mužičci. Jo, ty do mě šijou. Já jsem spadl. To si snad děláš srandu jenom, ne? Oni mě se střelili. Černý jsem na ně padal. Černý jestráb se střelil. Ožíš, ne? Já jsem někde úplně jinde. Ne, jsi kousek, akorát vejš. Tak na tebe labu taky příště, dobrý vědět. Kde seš? Já tě nevidím. Už jsem mrtvej. No tak to zřekl brzo taky, tyjo. Já jsem ti to říkal hned, viděl, jak jsem umírá, tak jsem měl za mnou skočit. Já jsem tě neviděl, jak umíráš, kdybych tě viděl, jak umíráš, tak už jsem vedle tebe nastoupený. Viděl. Říkal jsem, že jsem hned mrtvej. No tak to jsem asi neslyšel. Tak pardon. No pardon. I brought the things he was collecting for you. You're a lifesaver. Thanks, Crane. This is really going to make a difference. So, tell me what this is all about. Oh, I thought you knew. I know it involves this. Yes, the meteorite. You think the epidemic came from... You think that's a... You have some... Jdeme sbírat meteority. To jsem vždycky chtěl. Chci, pojď se vyspat. A kde jako? Tady, někde. Aha. Ježda, ale my chceme přece bejt zhůru. Ty možná. Já chci dostat... Pojď na něj tady dolů. Já chci dostat tu legendární zbraň. A je to on? Co to tady bylo? Rumbecí, mně se zdá, že to není ono. Jakoby vypadá to... Jo, je to ono. Ty se toho nebojíš teda. Ty dostaneš, jo. Ty tak zřežu. Hoš, kamaráde, ty nechci ukazit radost, jo, ale jich je tam trochu víc, jako... Je tam asi 20, jako, ale... Vůbec si... Za tebou vím, že ještě víc, ty brďo. Tak to jo. To byl dobrý nápad. Náhodou se mně zdá, že to bylo výborno to snad, jo. Už jsem zase mrtvej, no dál. Já je tady všechny mlátím, ty brďo. Do prčic, ty brďo. Já si vytvořím pár lékárniček. Hoši. Kolik vás tady je? Spadni dolů. Mám 8 sekund. Já nevím, ale já bych řekl, že to nejsou oni, protože já je zabijím furt. Co z toho? Prdlajs. Ne. Neumíre, já by... No tak pa... Jo, hele, tady je ten ledovej. No tak to je blbý jako, ale tohleto. Já potřebuju tu lampu. Lampu! Tady máte světlo! No. Okay. Tamhle vidím jednoho modrýho, je tamhle dole. Máme tady toho modrého. Já jsem na zemi, nezvedneš. Žij ještě chvíli. Ty modrý hlavně ber. Tak pojďte. Za mnou se neodvážíte.
Ty modrý ber, tady z těch není modrý ani jeden. Jo, tamhle ten. Vůbec si vážně? Prosím tě. No si snad děláš, no tak to jo teda. Oni tady čekají furt dole. Posvít na něj, posvítíme si na něj. A třeba tam přijde i ten modrý Cyanide. Mně se zdá, že tady tomu borcovi vůbec nic neděláme, tady tomu černýmu, že tady toho už jsme zabili asi čtyřikrát a furt tady je. Jsem mrtvej. To by zabil zase ten černý, že jo? Mě zhodil dolů. Dobrý, já se respawnu. To by chtělo zabít aspoň jednoho toho modrýho, ale já ho nevidím teďka zrovna. A nemáš fakt do něčeho náboje, třeba do pistole. Já mám náboje do pistole, jestli to v něčem pomůže. Yes! Je mrtvej! Další down. Oživ se, dej si lékárničku. Tady toho musíme zabít. Toto! Zap to! Tak pojď. Mám dva ledový. Cože? To vzal kde? Já jsem zabil tady toho a najednou se kouknu a jsou dva. Rubeci, jak seš tam dlouho? Žiješ ještě? Jo, ty seš tady. Ty brďo, ale už se rozednívá, ty brďo, už budou oslabený. Já potřebuji taky ty modrý. Co to? Ně. Oni už utíkají postupně. Ne, neutíkají, ještě jsem ho přiběhává další. Ale to jsou všichni ti normální, ty nechcou. No, oni už začnou utíkat postupně. Koukni, už začínají utíkat. Tak teď už jo, že jo, ty. No jasně no, zdrhaj no. Daj toho zabij! Ber ho! To jsem rozfašírkoval. Ty brďo. Rumec, jdeš blbým směrem, víš o tom? Potem. Ty brďo, tak tohle byla akce, ty jo, ale přežili jsme noc. To je pozitivní. Počkej, já ho zabiju. I když v dnešní době není moc dobrý být v něčem pozitivní. Jo, zabil jsem sprintera. A ručně, bez střelný zbraně. Ale já taky vždycky bez střelný zbraně, akorát do ní jsem... Já jsem o teď doběhl, já myslel, že jsi myslel jeho. Ne. To není ty, co máme zabíjet přece. Já vím, ale ty jsi řekl, pojď sem, zab ho, chytni ho. Tak jsem protože já jsem ho zabil potom, ale on to byl nějaký normální, to nebyl ten, co jsem potřeboval. Ty brďo, tak tohle byla taky akce, tohle. Akce století. To byla akce... Akce KitKat. Akce KitKat. Já jsem... Zahučel? Já jsem těsně vedle vody. Kde jsi umřel? Já tě nevidím ani. Já už jsem se respawnil. Jež, damane, to zase půjdeš kilometr. Já budu zatím pracovat tady. Whee! To on je ve vodě, víš? Co? Meteorit. A ono jich je tady víc všude. Tady je taky někde. Jeden. A ještě tady je nahoře. Někde, jo tady je. Mám poslední, můžeme jít. Bráme! Teď jsem sem přišel. Jo, ale taky... Ono, kdybys nepošel, tak bys přišel už dávno. Ježiš, uhni, nechně, padni. Lup. Nazdár. Zase se čeká na rumbece.
Zase. Better lies. Good. I'll load the shards into the accelerator chamber, and we'll be ready to take the fight to the reptilians. Whoa, wait, whoa. Who are we taking the fight to? Okay, technically they're Gadoids from Orion, but reptilians is a recognized euphemism. They came to Earth eons ago, and formed the Order of the... They have been... I do? Remember, it's not going to cut through a fast variable gamma shield, but short of that... Right. I'd estimate you can count on 500 charges before you need to replace the meteor shards. So go get them, soldier. Send them to hell. Envoyez-les à l'enfer. Gee, thanks, David. Thanks a lot. Zbraň proti Gadoidům. Vem si to do ruky. Vem si to do ruky. A podívej se, jak to vypadá. Musím něco rozbit. Jako, má to nekonečně nábojů, ale vůbec nic to nedělá. To si, ne, to prodám, ve. Ono, kdyby se to dalo prodat, má to hodnotu 735. Podívej se. Ne, to není, nic to nedělá, myslel jsem, ne jako, že málo to dělá, jo, ale že to de facto vůbec nic nedělá. Rumbeci? Rumbeci? Už jdu ti pomoct, ty brďo. Zase máš něco na starosti, jo? Všechno musím dělat. Och, jak jsem ho rozpudil. Vejpůl. Pámo, kudák. Já potřebuji si opravit totiž zbraně. Já bych chtěl udělat ještě ten jeden quest, tady ty Honza minulostí. Jdem? Jo. Jdem v osáču? Ono to je dokonce i někde poblíž, to vypadá. No, poblíž. Poblíž jakoby přes celou mapu. To je hodně poblíž. Bacha, tady jsou... Já na ně dlabu. Minule nám dali málo peněz. Náhodou, když jsme zabíjeli tam ty dva, chuje. No tak, protože to byly velcí chujové, že? Velcí chujo. Jo, ona nás útočí i Titan. Nejenom to, oni na nás učí i náhodní cizinci. Hoši, tak už zhebněte, prosím vás, všetci, tady, už, natáhněte, brka. Další down. Teď ten řešil problémy s civilistama. Ale už jdu. Hoši, kolik vás tady jako zase je? Tady je vás jako mraky. Ta-da-dam. Ta-da-da-dam. Tak. Rašuju, co mi nohy stačí. Jo. Rašuju, co mi nohy stačí. Tak rašuj víc. Víc jsem tě dohnal. Jak? Protože jsem zpomalej, no. Pavle? Ach jo, za co ty jo, za co? Prosím. Za co mě trestáš, bože, co jsem komu udělal? Mně nevyšel krok. Jo, tobě nevyšel krok a proto jsi zase mrtvej, že jo?
Mně taky nevíde krok, proto mám 25 hápek. Máš jediný štěstí, že to nežere. Ty jsi mě bugnul do zdi, ale. Ježíš, tak jsi bugnutej, no. Pojď, já jsem pod tady. Mapou. Asi. Kamo, já jsem pod mapou. Jak se ti povedlo dostat? Pojď sem, prosím tě. Haló, je někdo doma? Dobře, co zjistíme. Haló? Máme jít do bytu jeden, máme jít do dvojky, byt dva, tady. Haló? Já jsem si šel, přišel s váma pomazlit. Jo, to je chlast. Je chlast. Aha. Come on, you have to help me. Dad's been out all day. Come on, we're going to find him. The missing person of interest went out very normally to get some food, only to become missing under mysterious circumstances. Detectives Mike and Tom Dooley are sent to look for clues in the other apartments. All right, boys, you were playing detective. What happened next? No pokud se to pochopil, tak máme prohledat další byty. No jsem dobré, tyjo. A proč je to černobílý ten obraz? Bože. Co? Že je furt černobílej. No, ale já bych řekl, že to je záměrně, že jo, protože vlastně v té době, kdy byl Sherlock Holmes, tak to bylo taky černobílý, že jo. Nelíbí se mi, že slyším párkrát ozvěnu od tebe jako. No já slyším ji od tebe zase. Pavle, jsi na prd. Já si spíš myslím, že tvoje sluchátka netěsní, jo? Těsní, jo. No jediný, kdo těsní, seš ty, jo. Máš to? Jo, u trojky, trojku jako, nejde odevřít. Aha. Hele, dopis. No. Počkej na mě. Aha. Média. Aha. Jdeme do sklepa. Ale nelíbí se mi, že nemám jako zbraně. Aha, tak schválně co najdeme ve sklípku. Sklep. Tady. Okay, what now? Mhm. Ten je hnusný jak tvůj pokoj. Říká ten, co pomale ještě minulý rok, myslel, že jeho počítač bouchne, když zapne Minecraft. To u šupu? Trojky tady. No tak to bude předělé. Nejde. Ježíš, tak to hoď bombu. Zrovna řekl. To je všude stejný. Protože je to sklep, že jo? To je bytovka tohle, takže každý má vlastně stejný sklep, akorát, že tam má to jinak zařízení. Ne, ne. Tohle úplně stejná byla čtverka. A jenom tady to je jiný. A najdi ty klíče hlavně. Máš, když dáš kvéčko, tak bys je mohl najít. Bytě. Najdi bytě, no jasně, tak proč jsme tady, že jo? No jo, ale teď byt trojka je zamčená, ne? Ne. Tam jsme teď byli. To je trojka, jo? A jo. Chemikálie, domácí potřeby. Tady něco je. Mhm, prd, jasně. Hm. Na hajdlu. My mohli být. Kdybych byl klíčem, a kam bys šel, rombeci? Na klíč, jo, na stolu ve verandě. Tak jdeme, třeba tam najdeme Mimčo. Takový to, krásný. Co ti začne zpívat, když k němu dojdeš. Počkej na mě. To si snad děláš srandu. Počkej, já to chci vidět. To co se tady dělo? Tak to je. Tady někdo vařil.
Uráž. Tohle byl Mike, jo? Tady vařil. Kochtěl tady. Mikeův obojek. Jo, to ale byl tady, tady ho krájel. Jo, to byl pes. Bacha. Do... Jo, to je ten lidojet, jo? A on je papá a i tady zombiky. Jo, on je to kanibál. No to on nechce zhebnout. No sláva. Podívej. On pojde, co udělá s tím psem. Tady má kočku normálně vyfocenou. Kde má kočku vyfocenou? Tady. A jo. Božské kladivo. Podívej, co udělal s tím pesanem hezkým. Teď už není tak hezký. Už je všelijakej, ale hezký to fakt čekám ne. Čekám na tebe. Už je všelijakej, ale hezký fakt není. Informuj Tarika. O tom, jaký zvrácený človíček tady si kochtil. Asi se dělal salám, no. Nebo guláš si chystal. Ještě budem, nebo? Tak já bych mu to jako přišel říct, jo. Mu vrátit ten quest. Jakože mu jo. Vysvětlit to, co se stalo. Rumeci, co tady prosím tě nacvičuješ teďka? Čekáme, jestli mi nabije ten. Zvedneš mě? Mě nevyšel krok, to víš, no, to se stává. Máš jako jak tady leda. Tak ti zvedni, ne? Co tam jako děláš? Já tady zhebnu kvůli tobě. Já jsem vedle tebe nastoupený de facto hnedka furt, jo? To by to trvá tady. Lupnu lékárničku a hned můžu jít a jsem zdravý jak vždy. A to už jich mám jenom 8. Echo. Ty má jako nějaký mezinárodní vyskládávání mrtvol v cáčkách nebo co? Šup. Hezky. Jo, kde je ten Tarik vlastně? Nebo kdo to je, nebo kde? Celou mapu zas, ne? Kdo to je, nebo kde to je? Není to tam ten borec, jak byl v té zelené zahradě? Jak tam byla ta střešní zahrada? Ne. On jo, zdrhá. Je tady. On zdrhá. Pojď sem. Co obchodníka, nemáte obchodníka? Tak to obrat nebudu. Mě zdrhnul. Tady je obchodník. Mě zdrhnul sprinter. Ty vole, prémiová šavle sípání. Zlatá. A nebo kamuflovaná policejní puška. No jo. Já mám kriketovou pálku, mě nabízí. Můžu si zahrát, ale. Všechno beru. Všechno vykupuju. Prvotřídní mačeta. Takže já přemýšlím, modrý zbraně prodám. Prodám, to prodám. Tkáň sprinteru, hele, jak se to... to si nechám. Ani sprintera se může prodat, ne? Jo. Nebo je na něco? No, je na něco, z toho se dělají ty legendární úpravy zbraní. Jako je třeba tady ten, třeba tady, jed sprintera, z toho se z toho dělá třeba. To, když si dáš na jakoukoliv zbraň, tak ti to dává tak, silné jako, toxické to posílení. Jo. Kde je? Který z nich tady ten? You're back. Did you find Mike? Mike was his dog. He's dead. And so was his father. It wasn't even the infected, it was just some twisted creep. Oh, this place. Listen, Crane. These are the keys to the museum storage. There's a lot of weapons from... Thanks, Tariq.
Hey, but there's something. Sure. You said you're not good with kids? No. Well, get good. I will try. Dva tisíce, najdi odměnu. Půjdeme pro něj, nebo to uděláme ještě před v tvým díle, ještě před tím, než půjdeme na tu hlavní dělovolinku. Jak chceš, hele, můžeme, víš co, před mým díle, před mým, jako v mým díle už, je Noxters to, protože ty tvoje videjka zrovna nemají málo gigabajtů. Co? No šup, dělej, ukonči to. No nic, lidi, to bude pro dnešní díl všechno. Budu velmi rád za každý like, odběr či koment. Budu taky rád, že dáte. A i kdyby náhodou někdo z vás zabloudil na Rumbecu v kanál, tak mu taky klidně můžete něco dát, jo. Klidně mu dejte dislike, ale hlavně, aby věděl, že na to vůbec někdo mu kouká. Aby to nedělal úplně zbytečně. No a doufám, že jste si užili Vánoce, no ale každopádně to už bude pro dnešní díl všechno. Takže čau čau. Čau.